Takže čau lidi, tady je Čokouš a já vás vítám u dalšího videa. A dnes, jak asi vidíte, kde jsem ještě na místě, jsem ještě nikdy nenatáčel. Jmenuje se to tady letiště Praha. A už asi tušíte, už dneska někam poletíme. Protože teď letos jsem se rozhodl, že poletíme na Fuerteventuru, kde přespíme 4 noci. A pak poletíme na, no, pak přejeme lodí na Lanzarote a tam budeme 5 hodin, teda 10 dní. Tak lidi, já vám asi hodím střih a až se něco bude dít, jak se vám ozvučím. Tak jak tady vidíte, tak už se vidíte, tak jak tady vidíte, tak vidíte, že se tady nachází už naše letadlo. Teď jenom čekáme na boarding. A jdeme teda na Fuerteventuru, takže... A tak vše. Tak jo lidi, jak už se vidí, tak se už akorát nacházíme v letadle. Tady vidíte, přede mnou se nachází ty věci. Tak se na to půjdeme podívat. Máme tady pitík. Tady máme takovéhle instrukce. Jako kdybychom třeba hledali nějaký nouzový východ, tak se na to můžeme takhle podívat. Vidíte věci. Tak. My máme tady takové menu. Tady bageta, cheesecake. Tady snacky nějaký. Já bych si tam vybral, tady to budu tam jíra, kde to chvíli pomáhá. Dara. Delší bagety. Vína. Tady pivo, plzeň. Nealkoholické nápoje. Coca-Cola, Fanta, Sprite. Ještě káva. Čínské další. Tady další, tak. Ještě mám. Já nevím, jako jestli si ten bačok nechci na ten. Tak. To je všechno. Ale jo, to mi tady asi vadí. Tak. A máme tady, takhle fly and fly. Nohavky, které si můžete koupit. Tady dvě strany. Tady nějaké další. Tady vlastně vidíme ještě tady modílek tady Smartwingsu. Tady vidíte ještě platby kartou. Visa, Mastercard. To křídlo je vlastně naše letadlo a tady vedle vidíme travel. A lidi, já vám asi hodím střih a až poletíme, no až poletíme, čau. Lidi, ještě jsem tady objevil jednu věc, to je tady. Tady vidíme vlastně všechny letadla, co mají. To má Smartwings, Boeing 737, Boeing 737, Boeing 737, 80, Boeing 737, Max 8, myslím, že letíme teďkon my, teď. A pak máme ještě tady ten, Boeing 900. Máme ještě Turkish Airlines, máme tady Airbus A320, máme tady All emergency exits are illuminated and marked by exit sign. Ladies and gentlemen, please take a moment now to locate your nearest exit. Bearing in mind your nearest usable exit may be behind you. Tak jo lidi, jak už asi vidíte, tak už jsme stihli. Tady dole je zem. Tady vlastně vidíte, co je nad náma. No, vlastně to vidíte. A to je naše.
oběd. Mám tady to řízky. Chleba. Všichni pory, tak. A k pití tady mám zase. A já to jdu. Tak lidi, ještě jsme tady dostali jedno pití. Další bod jsem tady dostal. Zadarmo a to je vše. Jak už asi vidíte, tak jsme úspěšně přistáli na Fuerteventuře. Je 16.36. Takže jelikož je to tady o hodinu dřív, tak je vlastně 15.36. A to je asi všechno. Tak teď bereme kufry a dojedeme autem nějakým taxíkem z našeho domu. Tak lidi, já vám asi hodinu střih a až budeme v tom našem ubytování, tak se vám ozvučím. No, a jsme tu. Čokoládu. Oh. Wow, to je hezký. Lás, prosím. Digo que no. Que digo que no. No to je krásně. Lidi, jak to tu vypadá ráno. Lás. Jo. Tak to tu nějak vypadá ráno. Tak jo lidi, je tady další krásný den. Dokrát jsme včerejší den jsme přeskočili, protože jsem zapomněl natáčet, no. Takže už to máme třetí den a zítra odjíždíme. No. Takhle to tu nějak vypadá. A lidi, já vám asi hodím střih a jestli něco bude dít, tak se mám ozvučit. Tak lidi, mám tady zmrzku, mangovou a to je vše. Tak jo lidi, mám tady... máme tady takovéhle drinčíky, já tady mám čus, tohle je další drinky, tady to má můj táta, tohle má mamka, tohle má hyper a tohle mám já. No. Tak jo lidi, jak už jste asi viděli, tak už tady jsme v přístavu v Koralechu a za chvilku nám jde loď na Lanzarote, takže to znamená, že se přestěhováváme na Lanzarote, kde najdete zbylý část videa. Jinak děkuju za shlednutí videa a přeju vám krásný pobyty.
krásné fotky. Vlastně krásný. Vlastně krásný. Mějte se krásně a tohle a ty další části, tak zase čau. Nebo je v tom bude hrát hudba. Jo.